dostal z mrtvé. Takže ahoj, já vás vítám u mýho dalšího videa tady. Čus, a jste si ho killnul. Ne zezadu. Ne, pičo. Hello. Ok, hrajeme rematch, takže jen tak pro prdel. Jeden knife, druhý knife. Pičo, tebe to prase. Tak ne, jo, protože jsi nubka. Si říkáš, pojď nožem, boom. Nubka, nubka. Já se někdo chvíli ryknul, ty vole, bojím se ho. A zdrhnul mi, nub. Zezadu, aha, borec, ty seš borec zezadu, no, ty seš takovej borec. Teď dostaneš ze předu čum, no, ty seš. Já jsem se tak krásně okrajknul zezadu, ty vole. To prostě nubky skurvete, vole. Já jsem se mohl tak krásně krajknout. To ještě tím mostem, a jestli má cenu tam skočit nebo ne. Co? Nic. Jasně, mě vidíš, ale já tebe ne, ok. V pohodě. Byla vidět noha a hlava. Půlka hlavy. A vole, já tě neviděl vůbec, takže... Ty čukaj mě skurvená. Ale zákon optiky. Já nevidím tebe, ty nevidíš mě. Ne, já nevidím tebe, ty nevidíš mě ve hře, já tě vidím. Cože, kde? To je kurva zasraný zákon optiky. Jako a prdel si neděláš? To je lama, vole, s automatikou, vole. Já tam měl zase to zasraný zábradlí, vole. A strom, vole. To jsem si říkal Seruna, to bylo to jistý, já nebudu. Já si... Nemám šanci. No je stromeček, piče. Jehehehe. Ej, nubko, trefil jsem mě. Píč ho, vyžíratka. Ej, kamo, trefím ho 3krát a... Já jsem madr. No já se nudím, víš, takže se musím přepojit, abych měl koho to být. Jo, ty jsme akorát, že vole, proti dvou, tak já jdu k ním, aby to bylo... Aby bylo míň a nás víc. Tak. Mám svoji oblíbenou odstřelovačku, krásně, tak a jdeme odstřelovat. Cože, kdo mluvil o automatice? Já. No, tak si klidně automatiku měj. Ty vole, on tam vykoukne a hned zaleze nubka. To je na Bčko se schovávat, jo ty mrtko. Ty jsi takovej noob! Se úplně u něj říznu, nic. A vole, on se otočí a se střelí mě AKčkem, vole. Jo, to je nubka, vole. Jsem nůž, ty píčo. Ten Dox je noob. Teď jsi mrtvej člověk. Čo ty, na nouzkouby. Kurva, tak ne. Kurva, říkám no. No tak sorry, no. Počkej. LOL. Easy! Kámo, tak na blízku ne, vole, a na totální dálku, BOOM! Vole, já moc cíkám. Kurva, piči! Ty vole ze strany, děláš si píču, počkej. To je fakt jo, 2 proti 1, nejlepší věc, co ne? Kámo, já jsem tě trefil přes auto, já jsem tě vůbec neviděl. Ale jako to miluju, no, 2 proti 1. Kámo, já se to jenom natypoval, jestli vylezeš u toho koty. Neru! No, vylez si. Ty jsi takový čurák. Kámo, já jsem se tak lekl, to je opět takový to jdu, tam nikdo nebude! BOOM! Ej! To je píča. Tohle je fakt mrtvé, vole, s tím AKčkem. Vole, ty kdyby šel na féra, tak je tolikrát mrtvej, že ani neví. Na poslední nápěčko, bičko. Kde jsem ho zabil? Nesnáším magnumku, ty vole, v tomhle. Jo, musíš se trefit. Ty vole, v tomhletom nesnáším tu magnumku, váš ukáž, kdo se hraje s rychlou pistolkou, bičko. Rychlá pistolka dostala píčovina, vole. No, no, tě to dokáže občas vyjebnout, ale přímo u něj střílíš on. Mrtko! Ty vole, to je hrozný lager, kolik má vůbec ping? Ty Max 64, ale on je to no, protože
Ale prostě ten ten do ruky nedá nic jiného než to AKčko, vole. No tak já pojím s tím pistolkou, vole, on co, ale podle mě to hraje na mobilu nebo taky něco. Jo, to je možné, protože ty na mobilu hrajou většinou AKčko, protože to je má demi. Jasně, ze začátku jde pistolko a pak, vole, došli mi náboje, musím si změnit zbraň. Ale tohle fakt nesnáším. Weak B, jsem to čet jak Bambi. Pojď na noskouby, zmrde. Počkej, ne, já jsem to Hello, tak pojď já se neměl v ruce tu, takže já jsem zase zastavila, hledal jsem číslo, na který mám stát. Já noskoup, chápeš to, vole. Já jsem si říkal, no možná se teda pej boom down. No jasně, vole. No vole, takhle bez skoku asi bych nezaskoubil, no. Kámo, vole, já jsem se zastavil, vole. Ty noob, čupě tě vykryl. Prom, vole, čupko. Tak pojď. Idiot. Ha! Noobko, zbylo ti 5 látek, co zmrde? Kde jsi byl? Nahoře. Co? Koukal přímo na mě, ty nebyla. Ani hovno, vole. Já se koukal pod most, Koukal přímo na mě, ty idiote. Já se koukal pod most. A kde jsi byl ty? Naď. Ne, tam nikdo nebyl, vole. Koukal přímo na mě. Koukal přímo na mě, vole. Rozkoup! Kurva! Jo! No, jedna. On se mi taky, ale vole. Víš, že jsi mohl být už dávno mrtvej, vole. Jo. Když ti vůbec neřekl, tak nevíš. Ten nevěděl, kámo, ten nevěděl. Aj kámo, ale já jsem fakt myslel, že už po mně míříš, vole. Já jsem Ne, říkal, říkám kdy po mě vystřelíš, proč jsem myslíš, mrtvý. že jsem říkal no-scope, vole? Já jsem úplně čekal na to, že se budu točíš vystřelíš, že dáš mi toho no-scope ty, vole. Nubko. To je mrtvý. A teď počkej, jak jsem tě jenom trefil na tohohle no-scope? To bylo s koubem, vole. Ne, to nebylo s Když koubem. ti pes zpomalil, vole. Ne, tohle nebylo s koubem. OK. Jestli že ti věřím. blízka ne, totální dálka, BOOM! Co by si řekl na takovýho škrťávenatýho no-scouba? To jsou kokos. Ježíš, nubka si tady je. Další nubka. Wow. Hej, ten můj, to je totální noob. Vole, on mě všechny vyžírá, vole, už jsem mohl mít 3 knifey, vole, a ono hovno. AKčko proti pistolce. Ten Deox prostě nedá něco jinýho. Jako OK, je to jako výmluva, ale ty vole, sereš myslím. Ty vole. Zakop. Viděl jsem to. Jsem podlomili nohy. Hej, to je noob! Zase ze strany čupko skurvená. Ty Nuba. vole, ten mohl být můj, ty smrdě. Nubka jedna. Já jsem neslyšel vystřelit, ty vole. Ježíši. Ty vole, počkej. Jasně 3 proti 1, pohoda. Jednou jsem tě prostě. Jednou jsem tě říznul, ale. Ale já jsem ten knev tak posral, vole. Kamo, ale já jedinej jsem šel na FM, víš o tom. Co? Myslím magnumku, kokote. Ne, já nemám magnumu. Aha. Já mám rychlou. Ty Ale vole, já jsem ho tak mohl říznout, vole. A mě to jako nevíde, vole. Fakt je mrtvý. No scope! Yeah, the no scope matter. Kretení zase střílej po jednou, vole. Tak teď jsem sejmu. Já jdu na féra, vole. Jseš hlama, víš o tom? Kámo, vodě si mu magnumku a ne AKčkem. Ale jako víš co, já jsem se šel na féra, protože vole vzadu ještě střílel s automatikou a pak přestal. Kámo, já jsem si dal 3 no scopy. Oh, yeah! Kámo, víš co to je? 3 no scopy, ty vole, to nemá nikdo.
A čekneš si, jo. Ty vole, ten zatím má ještě 25 nul. Jasně. Nubka, jsem se netrefil, vole. Ale za hru, vole. Aha! Jedinej Tom to přežil. Takže kde seš ty Bambi? Pojď, knajper zmrde. No vole. Zas po mě začal střílet AKčkem. LOL, jdem 8 ápek, ty vole. Kámo, zadu jsem knifnul. Ne, no, ani se netrefil, vole. Taky milu, vole. Taky milu. Po každý, vole, dělám otočku, vole, normálně, vole. A teď myš. Bum, tady máš klávesnici zmrde. Zasraný zábradlí, vole, zasraný, zase ho trefil, vole. Abych ho odstranil, uříznul, vole. Bych mu šmiknul mámu. Nefungovalo. Čo tady kempím, vole, na nouskou, vole. Camper. Počkej, jenom to obmrde. Jasně, tak tohle byl takový nouskou přes zaskovený. Jo, to bylo nouskou, kámo. Já si to musím, ty vole, když zaklekneš, tak ti to míří přesně tam, kde by zhruba měl být ten skoup, takže já jsem si tam jenom namířil tím skoupem. Pak jsem vykliknul. Takže jsi stejně skoupil, takže byl bych. Ty pičo! Taková viděná nouzkoubem, no. Já jsem ale taky klikal a netrefil jsem se, kurva! LOL. A to jsi neviděl, ty Pak vole. ti tam dva. Jeden jde hodem. What? Vždyť jsi nestřílel. To jsi potom řekl. Hej, ty vole nubky jedny zajeblé, vole. Vole, já nevím, čo, jedna nábojnice je mrtvý a pak už střílí celý zásobník, vole. No, sere. Ej! Dále. Pojď na nouzkouby. Co? What? A vole, co kdybys to přebyl rychlejc? Oh shit. Vole, to viděl, jak kdybys to měl vedle ramena, jako. Ty mrde. Ty smrde. Oh! To tě trefilo, to úplně, vole, jsem viděl, jak ty vole, ta kulka letí přímo do těch kousů. To je lama! Vole, tak teďka máš 90 ping, ne, nebo kolik? Jak? Hej, může mít tak malý, když najednou vystřílí všechny náboje. Nevím, to možná laga, jakože to je laga. Bude laga. Ty noob. Čupko, skurveta! Já bych to začal přebíjet. On to začal přebíjet. Hej ty vole, já jsem měl 16, vole. Aha, Nubko. jsem si říkal, jak to, že se mě zabil. Nubko, vole. A zase si double kill a nože. Ale já to nechápu, ty vole. Já prostě knifnu a netrefím ho na tu dálku, ale on knifne ještě dál a boom, trefí tě, vole. Jo, někdy to je píče, no. To prostě ten knife jako nechápu, ty vole. Boom, ty pičo. A teď čum. Ne, kurva! Mám 5 ápek! To je lama! Tohle miluju, no vole. No skupíme po sobě a Iron Devil se připlete, no. To je na vraždu, ne. No zabiju zmrde. Kam kde? Je v kapíron dole. Jo, jdu ho zabít. Jde přes leč. Jsem já, vole. Jestli No tak pojď nouzkouby, vole. Nechci, jo. Ne, já mám 5 ápek, vole. Do prdele. Ty jsi odletěl na tu zeď úplně nehorázným stylem. Jo, když skočíš a trefí ti pomalá a zbyde ti třeba 5, tak to odlítneš, ty vole. Hej, kde? Ty dva jdou na tečku. A já jdu tady hezky přes prostřední. Ty vole, já jsem levá mrtka. Mě by zajímalo, kde jsou všichni z týho týmu, no, tady je jeden. Knife! Okay. Já přeskoč to zmrdě. Dej, skoro trefa. Tleskám, vole, 3 proti 1, vole. To jako není možný, no, vole. My jsme tam v klidu, vole, úplně totálně v klídku, dáváme nouzkouby, vole. Totálně víš, že prostě jeden výstřel a mrtvej. Oni to jsou nubky, vole. What? Už to po mně taky někdo šije. A kolik máš ping, vole?
A jak ho asi mám trefit, vole, seru na něj, vole. Ej, to je čotka, vole! Jo, to jsi byl ty. Kámo, jsi byl 79 HP. Jo, kámo, já mám ping 35, tak drž píču, jo. Kolik máme? Pohoda. To je čupka, vole! Teď vylez! Asist! Render distance, píčo, vole. Ale za asistenci dostáváš docela dost, vole, bodů. Na úrat je asi 0,002. Ty vole, takhle. Tam půjdeme na skouby radši, jo? Ty vole, já myslím, že vidíš s druhýma. Ne, kdybys šel jednou na féra. Ne, vole. To nejde, to nejde. To přece od čeho je AKčko, že jo? A od čeho je deathmatch, a od Jo, takhle se to jmenuje, AVPčko, že jo? Tohle sniperka je, protože je AVPčku, pravě. Ne, já jsem se Vedle, netrefil. zde. Ty vole, teď skočil do kapíru, jsem to ani To nepostřehl. jsem byl já, vole. Ty vole, kámo, Proto děláš jsi to si nepostřeh, kámo. Haha, ten dostal koule, vole. Jo, tu je snad tý zmrdě. Já už vidím. Ty ježiš, vole, jak jsi tam vzal. Pojď, Thanos, běž. Jasně! Mohl jsi mi něco říct, Arine? Ale já nevím, kudy jdeš vůbec. No ty si tě fakt nevšiml. Ne, já jsem Ale já vůbec některé nevěděl. části proběhnu Kámo, takovým já jsem teď stylem. vůbec nevěděl, vole, ty řekneš, vole, odkud jsi napíš najednou, už vím, vole, já jsem se rozlížel, kde seš, vole. Ne! Jede mrtveď? Já se vždycky kouknu úplně na poslední chvilku. Cože? To bylo dobrý. To jsou nubky. To byl No, no, do toho pantu takovýho, víš co? A Kačko bych zakázal, vole. Když ty seš taky noob, ty vole, když jdu rychlou pistolkou po tom nubovi, to jde zase AKčko úplně na blízko. OK. OK. A vole, kolik to máš návojí, 200? Ale nikdy si říkám, jak můžu tak dlouho střílet, jako to mají návod. Vole, já si taky říkám, vole, 60 nábojů kolem mě prolítlo a potom začnou nabíjet. OK, poho. Teď vás odstřelím, jen co vás uvidím. Bum, kurva, tak první jsem se netrefil. Jo, Bum, druhý jsem se netrefil. Smrne. Tebe, ej kámo, ty jsi slyšel jako druhý, tak tebe vykrylo záběrem. Lol. Tebe totálně vykrylo to zábra... Ty vole, moje skore stojí. Lol, úplně v prdele, a moje taky. No, ten deathmatch, já už jsem přes nějak mě to nejde, vole, potom jak furt hraju Defuse, ty A vole. to je jedno, vole, tady jde o to, abyste si to udělali. No, ne. Vůbec natočenýho. A já udělám tohle epizodu klidně 30 minut, ale mě to je ukazovat. Ano, můžeš to zkusit, jestli ti to zabanujou, nebo ne. No, podle mě by mi měli zablokovat jenom video a nic jiného. Knajsni ho, zmrdá. Ko? Co? What? A jako, teďka to bylo přesně naopak, ty vole. To máš delší nůž, nebo já nevím. Ha! Ty vole. Ha! Dáry. Ani jste se mě nedotkli, Joši. Nikdo nikde. Jasně, v pohodě. To je nevýhoda snipera, jednu se netrefí, je mrtvý. Ne, asi. Ale zase je o to lepší, jo. Když jsi sniper, může dvakrát vystřelit. Já tě trefil? Jo, trefil, dobrý. Tyhle, vyplatí se počkat, vole, já jsem to málem ukvapil, vole, a... Nemusel jsem se trefit, teď jsem si chvilku počkal, dostal kulku mezi oči. Tak ty pikno, ty máš co za ping, ty vole. No zase skočí a ve vzduchu se zastaví, ty vole. Já se po mně šel sniper, vole, mě zajímalo, kurva! To zase mě zajímá, odkud, co? Já jsem viděl jenom tu hlavičku, A jenom... víš, co mi to připomíná? Jedna sekerka, druhá, třetí, ty vole, poletí ta čtvrtá, bumetka. Já si, vole. Jestli jste neviděl Otagrill, se někde 6. 7. díl těch válek nebo nevím, vikingů, ty vole. Největší rozjebávka. Ježíš, on mi ho pížral, noob jeden. No, tak to jo, no vole. Kolik jsi bylo?
mám za tebe asistenci, já mám 63 HP. Kolik máte druhý, vole, úplně rozjebaný na sračky, nebo? Ej kámo, ty jdeš a trefíš se, ty vole. A tohle bylo fakt po hubu, vole, já ti trefil do ramena asi. Kámo, ty vole, ale stejně prostě jdeš a trefíš, vole. Já když jdu, vole, tak já mám ty vole, nožíčko tam jde. Damn! Tak tohle jsem si krásně počkal, vole. To jsi měl vidět, jo, já jsem si počkal prostě. A ty takový knife. Když ten noob, vole, ani, vole, furt AKčkem noobky, vole. 40 proti jednomu, ne, v pohodě. To zaskočil, pro jistotku. No ale divný, vole, já tam dal jedno rameno, druhý rameno a všichni přežili. Ej, vrátí se o kousek, prosím. To nikdo se nevrátil. Sorry, se tady ještě já. Možná příště. Teď o cože chytnu já tu kůlku od snipera, vole. To je jasný, že jo, že já nevím. To je vy tady kroužíte jak kachny, vole. Ze zadu. Ok, Ale nežijem, ale ze zadu. Sleduj, vole, kámo, já se tě sledoval už od těch schodů, vole. Je úplně takový to, ať se neotočí, prosím, ať se neotočí, prosím. Jo, to byla chyba, dlouho jsem se neotočil. Já už jsem si myslel, že se otočí, když jsi byl jakoby zakázal do toho. What? Tak tohle jak? Ještě to bude čot. Jo, to bylo čet, no. Tak teď nevím, Vouku. Teď vůbec nevím, jak jsem tě trefil, to prostě jsem skoupnul. Škubnul rukou, klikl a... Já on ty škuby většinou jsou nejlepší, ty vole. Ty vole, kámo, úplně jsem si říkal, ty vole, jen tak pro jistotku jen vystřelím, BUM! Ne, vole, dostane něčeho, já jsem si říkal, ty vole, vedle. Najednou se žentova. What? Lol, ty vole, tak kde jste hoší? No, Tamhle jeden. Ty píč, já jsem se teďka nekoukal. Hej, viděl bych tam zase stromníka jedna. Ty vole, náš korbíč. Náš profi korbíč. Pohodička. Co? Mám takový štěstí. Co? Hej, to šlo odkáť, vole. Já nevím. To ne, chvilku tam počkej, vole. Už tam jde zezadu. Idiot. To je idiot, ty vole. Ty vole. What? Co? Jo, to je zmrt, vole. Ze mě prdel. A ty vole, ty zčuměl do toho kapíra, no protože jsi nevěděl, ty jsi prostě nevěděl. Kámo, já jsem myslel, že jsi nahoře a ne, že jsi tohle kapíru. To je! V pohodě, v pohodě. Kámo, už jsi skoro dostal zase knife. V pohodě, klídek. Já jsem to se sledoval celou dobu pes zezadu a nějaký stopář profi, vole. Stopář. No zkoušíčko. Spadnu. Kde jsi? Tamhle se jednoho knifnul, vole. Kurva, má 5. Ty nula. Jasně! Jedna kulka do něj chyběla! Co to ani do metky, vole. Kámo, si počkal, já jsem se nehejbal. Ty už jsi mě načal, víš? Nic byl úplně v prdeli, jak jsi mohl knifnout. Hej, víš, co úplně miluju? Jak se k tobě zdálí a pak jde šikmo a knifne tě. Jak jde totálně šikmo a nevíš, jak ty Hej, ten Bigby, vole, to je totální noob. Někteří, jo.
Ale ty vole, ty jsi tam dostal pěknou šlupku, ty vole. Vylez ještě jednou takhle kousíček. Co? Jen kousíček vylez. Jestli tak já se nabed. Jak si něco vezme. Ečka vole, když tak. Aha. Tleskám ti, máš milion nábojů, já ti věřím. Celou dobu drží spoušť, ale No ne asi. nemusíš přebět, to jako není to povolený, jako ty vole. Nemusíš, že jo. Double kill, LOL! Já jsem čekal, že tě kill. Ti se tady složili jak kupa hoven. Ty vole, nevylizej spod toho auta, vole. Já jsem mrtka. Já měl být sniperku. LOL. Tohle skoro už je lepší. Hey guys. Kámo, ej, už jsem se snažil, už mám lepší skóre, 14:3 to jde, nebo tak No nějak. pro dnešní den se s vámi loučím. A zas někdy. Čau.